Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tou kartou chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Tedy zrozenci od 4. do 22. listopadu podle siderické astrologie. Vítejte u vašeho čtení. Tak. Jak to budete mít v roce 2021? Hodně mi tam chodí u vás čištění ušních čaker. No. Dobře, tak se na to podíváme. Nevím, proč chodí mi tady šilhavost, takže pozor na oči, kontrolu zraku a podobně. Odpočinek taky, protože tam cítím i hodně přetažení, přetahování očních svalů. Co dál? Infekce. Přirozeně. Spojená s očima. Tak, to by taky mohlo být oslabení jako těch očí. Takže nic nezanedbat. Pozor, ty, co nosí čočky do očí, aby si nezanesli nějakou infekci. Takže dbát na hygienu. Tak, co dál tu máme? Jako chodí mi říct dvojí smrt, ale mě to chodí podle grožňanského mystéria. Takže se podívám na čistě do skript, co tu máte za informace dostat. Snad to najdu rychle. Je to zrychlovací symbol, pomáhá zakončit dlouhotrvající záležitosti. Dobře. Ještě mi tu chodí oko za oko, zub za zub. Jako takové vaše motto příštího roku. A ještě mi chodí, že se vám někdo nebude divit. Jo, že to bude jako tady ta situace vyžadovat. Že to nezní moc duchovně, ale tohle to si jako o to říká.
Přičem, když se dívám jako do počátku toho roku, tak mám dojem takové jako totemové ochrany, až se mi to tak chci jako říct. Takže se nedá říct, že by ten váš rok byl nějak jako závratně špatný nebo závratně dobrý, ale je v každém případě pod ochranou. Asi by nebylo od věci asi zjistit nějak svoje šamanské zvíře a pracovat si s ním. Jako duchovně tam máte nastartováno dobře. Trošku tam cítím potíže jako v srdeční čakře, kde jde o odpuštění nějakých dávných křivd. Jako ve smyslu komplikace, že to je tak hutná energie, která jako kdyby zatěžovala fyzický srdce, tam jako kdybyste měli si začít pracovat na kvantový úrovni. Někdo se vám tam objeví, kdo vám připomene nějakou dávnou křivdu. A pozor, protože dvojí smrt, ne z tohoto života, ale z minulého. A vy nebudete vůbec rozumět, proč někoho tak nenávidíte. Takže tady dostáváte informaci, dvojí smrt, dávná křivda. A potřeba to vyčistit. A tam to bude chtít si pracovat, tam mi chodí Melchizedek. A jakože vám bude způsobeno zranění, které tam bude dlouho. Ale to zranění je vlastně forma toho léčení. Takže není dobré se tomu zranění vlastně vyhýbat. Máte to hodně jako duchovní. Pardon. A chce se mi ještě říct, že tam je ta tak nejtěžší zkouška. Nikoho nezatratit. Že to oko za oko tam jako sedne, ale může být jako čistě účelové, ale nemusí to být, že toho druhého zatracuji. Já prostě jenom uštědřuji jako lekci. Já někomu taky sahám do zranění, nebo mu otevírám zranění. Je tam jako setkání s duchovním rodinou. Mám od ní určitý distanc, nějakou vzdálenost. Já ji jako vidím, ale nejsem s ní. A je to v pořádku. A paradoxně se tady ukazuje ještě jako na dvě jako duchovní rodiny. Jako kdyby příslušnost k dvěma hvězdným národům. Vůbec nevím, jak je to možné, no, ale v každém případě vidím to tu. No, máte to taky hodně duchovní, přátelé. A hodně vás to potáhne nahoru, bude tam chybět uzemňující energie, což bude způsobovat, že budete mít pocit, že tápete, jakože bloudíte temným lesem a nevidíte ani světlušku, která by vás zatáhla do bažin, to je jedno, ale nevidíte ani tu světlušku a nevíte jako kudy kam. Protože vás to táhne hodně duchovně jako nahoru. Je tam velká nuda. Nuda ze svých závazků. Je tam nuda z nějakých konfliktů v práci. Je tam nuda z hledání práce. Je tam ale jakýsi muž. Je to obecný výklad, může být i žena, v kentauří energii,
v takové jako hodně sexuální energii. Je tam ale zároveň jako čistá láska, nebo čisté přátelství, nebo čistý obdiv. A pozor, chodí mi to jako fyzicky, jako setkání s osobou velmi fyzicky přitažlivou, která může splnit účel tím, že posílí mou krásu a mé vyzařování, ale stojí v určité vzdálenosti, což může představovat jenom velmi krátké a dočasné setkání a následné rozdělení, přičemž vidíme jeden druhého, ale už k tomu opět jako nedochází. Je tady schudnutí, velké schudnutí příští rok. Dotýká se to zejména rodinných jako klanů a budou lítat i třísky, mi chce se říct. Mě pod touhletou kartou, jako kdybych se mi vybavuje, nevím, kde jsem to viděl, v jakém filmu, jestli v Doktoru Živágovi, nevím, prostě jako v Rusku, v Moskvě, nebo kde to bylo, vytrhávali prkna z podlahy v domě, aby si zatopili. Úplně se mi to tam takhle jako vybavuje. Takže tady je jako vidět dopad nějaké jako finanční krize. A možná, že už vás se to tady také dotýká. Když se podíváme, do jakého procesu se dostanete, ne já, někdo jiný. Někdo jiný odchází, někdo jiný trpí, někdo jiný zemřel, ne já. Pocit, že se mě věci netýkají, ale je to tím, že vlastně jsem už jako ulítlý nahoru. A když se vrátím do té reality, zjistím, že sice jsem tady a někdo jiný už ne, ale bolí mě to stejně.